Dobrý den, zdraví vás Avatárek Lexon a vítám vás u dalšího dílu mého Let's Play ze série Project Ozone 2. Minule jsem si ještě zapomněl otevřít tady tu jednu bedínku, kde máme kompas na meteority, tamhle už mám dva. Má to EMCčko, nemá to EMCčko, tak já to rovnou vyhodím. Tak a budeme pokračovat v questech, já jsem si tady už otevřel tedy další, co nám chybí v gamma sekci Logistic Pipe nebo Logic Pipe. Máme tedy ukraftit Basic Logic Pipe, stačí jeden kousek, já nevím, jestli to mám nějak dovysvětlovávat, tady jsem si ještě připravoval něco málo, uvidíme. Takže Basic Logic Pipe, to je tahle kostka, která se dělá trošku složitě, jednak buď to ze zlatého chipsetu, nebo chipu, chipsetu, a nebo ze zlatého kolečka, což který má EMCčko, to pro mě bude asi lepší. Pak je tam potřeba tedy cobblestoneový transportní pipy, který se dělají z koblu a ze skla, super, nemá to teda EMC, ale to nevá, já si udělám stáček, hodíme to do systému, redstone torčka, a proč bych si taky nemohl udělat stack, oni sebou hodit. Pak tedy já si udělám to zlatý kolečko, jedno zlaté kolečko obtisknu, myslím, že kolečka jsem tam neobtiskovával, asi si vykopnu celý stáček, to už je pak jedno, tak bych potřeboval narazit na tu sekci questu pro emíčko, abych si konečně mohl rozšířit ten systém a udělat nějaký autocrafting, ale zatím jsem koukal, že se mi to tam stále neotvírá nikde, tak doufám, že brzy. Tak, tady potřebujeme dva diamanty a zase sklo, tady mi stačí těch 8, ono se z toho myslím ukraftí víc jak jedno, jo, po 8 se to kraftí. Takže máme 8x basic logistic pipe, ty se dají pak rozšiřovat a používat na ně další updaty, upgradey, nebo respektive tady ty fungují jakoby rozšiřující cesta mezi různými vstupními výstupními pipami, ale o tom asi až někdy jindy. Pak tedy máme udělat Logistic Power Junction, protože tady ten systém, tady ty pipy potřebují svoje napájení. Takže Power Junction, jo, jednoduchý recept, šup. Má to to EMC, má to EMC, tak to tam rovnou obšlehneme a tyhle taky. Tak, super. Dále soldering station, což je zařízení, v kterém se kraftí dodatečné věci k tomuhle módu logistics pipes. Takže solder station, krafták, železo, totok, máme, můžeme to obtisknout taky. Takže splněný quest, já nevím, jestli to má, nemá to žádnou podsekci, vezmeme si odměnu, co nám tady píše autor. Logistics Pipe umožňuje Build Advance vybudovat rozšířenou logistickou síť, která používá mnoho nových trubek, Provider Logistic Pipe, jasně, posílá to systémy. No prostě dá se z toho vybudovat docela slušný systém, který vám zásobuje nějaký česky určitými itemy, rozstřizuje vám ty věci, dá se skrze něj vybudovat i bezdrátový přístup do vašeho systému odkudkoliv přes Ender česky, ale o tom bych se asi nerozepisoval, nevím, jestli se tam ještě k tomuhle někdy v questech dostaneme, k tomuhle modu Logistic Pipe, ale tady to končí tímhle, tak jenom, aby jsme viděli, jak to vůbec vypadá, potřebujeme nějaký napájení nějaký máme tady pod náma, já se tady zkusím jenom, počkej, kde máme to, ne, tohle chci, jo, tady vede kabel, tak já si tadyhle jenom dám trubku, jo, takhle se nenapojí na ty kabely a je taková červená, to znamená, že je nefunkční, protože právě nemá to napájení. A tady k tomu si můžeme připojit, proč ne, ten soldering station. A když si semhle dáme právě ten logistic power junction, tak on se nám dole připojil na naši... Ne, nepřipojil, protože jsem ho položil blbě, protože to je ještě pořád červený. Takže ještě jednou, sem. A připojím ti teda sem, tak třeba sem, tak. A pořád je to červený. Ne, už to zezelenalo. Takže chvilinku trval ten
update bloků. A teď je to tam tedy připojeno, jo, je to vidět. Takže funguje to z více mody, potřebujete tam dostat nějaké napájení, funguje to i s energy bankami a tak dále. Takže potřebujete dostat napájení do Logistic Power Junctionu, který má i nějaké svoje UIčko, tady má vnitřní buffer uskladňuje 2 miliony LP, teď nevím, co je LP, ale 10 RF je 5 LP, 1 EU jsou 2 LP, takže nějaký převody umí to tedy i EUčka, umí to RFka a převádí to na tady ty logistic pipe, asi pravděpodobně nějaký jednotky energetický. Tak, teďko to svítí zeleně, to znamená, že je to připraveno k provozu, tady to, nevím, jestli potřebuje napájení, asi ne. Tohle je vlastně takový crafting pro další věci, tady se můžeme podívat do receptu, takže za použití tady těch částí craftíme nějaký karty a tak dále, je to všechno pro logistic pipes, nějaký brejličky, aby jsme na to lépe viděli, na nohopr, ani nevím k čemu to přesně, ale určitě to bude úžasný. Vždycky tedy tam musíte dát request table třeba, musíte tam dát tady ty věci, plus ještě do tohohle slotu to, co to chce, tady v tom případě to chce vždycky železný ingot, ono se to sežere a vyplivne vám to ten výsledný produkt. Tady pravděpodobně jde asi použít ještě nějaký, buď to nevím jestli pattern, ale spíš nějaký automatický vkládání věcí. Nevím, nemám to vyzkoušeno, vždycky jsem to používal jenom k ukraftění nějakých konkrétních věcí. Tohle to, no můžeme si to možná vyzkoušet, když si ukraftíme extraction, ne, to jsou BC transport, je to hodně podobný těm BC transport pipám. Já tam možná tedy dám přímo název modu Logistics Pipe. A tady určitě jedna z těchto hezkých kostiček. Logistic, jednak můžete ukraftit tady ty šasy MK3, MK2, MK1. Do nich pak můžete osazovat různé karty, různé moduly, které pak přebírají funkci vlastně těch modulů, ta trubka, takže je taková modifikovatelná. A nebo přímo ukraftit tu trubku, kterou chcete, ale já teď přemýšlím provider. Asi bych to udělal. Asi jo, zkusíme to, jestli to nebude náročný na crafting, že bychom si tady ukraftili MK1, ta by měla stačit. To je logistic šasí MK1, ono pak mají i rozdíl v počtu modulů, kterých do nich můžete osázet, takže jednička se vejde jeden modul, trojka až tři moduly, koukám čtyřka, pětka, pětka, osm modulů, takže pětka je nejlepčejší, že? Tak, kraftí se to z basic logistic pipe a obyčejného materiálu, takže to není nějak složitý, takže to zkusíme. Takže MK1, MK2 můžem. MK2 se kraftí z více železa akorát, takže můžeme zkusit tu MK2 třeba. Teďko mi bude stačit jedna, ještě ze zbytku si můžu udělat třeba plechovou čepici, kdybych chtěl. Budu potřebovat tedy kartu, minimálně extraktor. Zase MK1, MK2, tam se to liší, tuším v počtu, jestli to vytahuje ty itemy po slotu, nebo po steku, nebo po jednom a i v rychlosti. Takže MK3, Advanced Extractor MK3. Nebo extraktor MK3, možná, že ten advance je k něčemu jinému, ale určitě se vyplatí dělat MK3. Já si udělám jenom advance extraktor modul, extraktor MK2, nevím, jaký je rozdíl mezi advance a extraktor. Jo, tak každopádně potřebuji tady ten extraktor modul a k tomu potřebuji blank modul a ten se dělá takhle. OK, jeden blank modul. Jeden extraktor modul a k tomu ještě potřebuju chip, jo mám ho tam, takže ho spotřebujeme, aspoň jsou volní místečko. Vezmeme si nějakou čestku, čístku ne, to by byla sírová čístka, vezmu si tadyhle třeba, nebo půjčím si dvě diamantový, k tomu si vezmu a nevím, cokoliv třeba tadyhle dva steky glowstoneu. A když už máme teda takovýhle systém, já tady vykopnu ten sordering station, který teď nějak nepotřebuju,
Tady máme ještě ty basic logistic pipy. Vždycky to tedy v někde v tom okruhu musí být napojeno k tomu napájení, pak už to napájení se přenáší, tuším, že přes všechny ty pipy. Nejsem si teď jistý, jestli to tak opravdu je, jestli nejsou nějaký speciální, přes který se to nepřenáší. Dáte si sem třeba, dejme tomu, že by tu byla ender čestka, kde byste si ender pouškou vysýpali věci, takže sem byste vlastně mohli zvenku někde těžit, házet to sem do té čestky. Tady byste si pak přidali další čestky. Tady teda nesmí být ta basic, ale dáme sem tu, co jsem si ukraftil, tu modovatelnou. Musíte mít tedy wrench. Wrenchem se podíváte, tady máme ty dva sloty, tak já tam vložím ten extraktor modul. Ještě můžu extraction orientation, je myslím, kterou stranou to pak má posílat, pravděpodobně, kdyby to bylo na křižovatce, tak odkud to má, teď nevím, jestli odkud to má brát, anebo kam to má posílat, nevím, já tady mám jenom jeden směr, takže to nechám takhle. Teďko, aby to mělo kam posílat, tak buď to si se můžeme dát opět k tady k té čestce nějaký MKčko a dát tam buď to nějaký karty, které jsou mod base, že se tam třeba budou stekovat věci z jednoho modu, to se detekuje podle toho, když sem dáte první věc z nějakého modu, tak od té doby tam půjdou všechny věci jenom z toho modu, plus tam jsou teda ostatní karty ještě na různý třízení, tady něco speciálního i pro včelky, co jsem koukal, nějaký B-analyzer a tak dále. Je tady toho fakt dost a dá se s tím docela pěkně udělat nějaký třídící systém, ale jenom si ukážeme ten základ, myslím, že taky wrenchem. Tady se dá default route yes, když chcete jenom prostě nějaký jednoduchý systém. A teďko, když já sem vlastně vložím věci, tak teoreticky jo, už nám je to posílá do tady té čestky. Jo, je to pomalejší, leze to tam po jednom. Právě aby to lezlo po dvou, tak bychom si museli udělat ten extraktor, tu kartu vyšší, to znamená ideálně tu MK3, a nebo ten Advanced MK3, tam už to pak vytahuje po více stecích. Takže vlastně cokoliv já sem teď nahážu ty truhly, tak to se takhle pomalinku rozstřizuje, je to pěkně vidět. Když bude jedna truhlička plná, tak se můžeme dát další, bude tam další. Vždycky tam musíte dát tato default route yes, jinak by to tam neposílalo, protože by to jinak nemělo kam poslat. Takhle je to prostě taková výchozí čestka. Takže takový jednoduchý systém, jak z jedné čestky přesunout věci do druhé. Samozřejmě ten systém toho umí mnohem víc, ale to bych asi teďko nerozebíral, protože to po nás questy nechtějí. Pokud by někdo měl zájem, mohl bych se tomu věnovat pak víc, ale zatím si nejsem jistý, jestli to někdo chce. Ono většinou, když je v modpacku, já tam zkusím naházet všechno, když je v modpacku MIčko, že jo, Advanced Applied Energistic, tak všichni většinou jedou přes tohle, protože to je asi nejlepší. Samozřejmě tady ten systém Logistic Pipe má taky své výhody, který třeba MIčko nemá, ale prostě MIčko je MIčko. Tak, tím bych to uzavřel a pustíme se ještě do dalšího questu, ať něco stihneme. Combustion Engine. Combustion Engine, to je tuším z jak se jmenuje tenhle ten modpack, Ender.io, je to tak. Combustion Engine, podíváme se tedy, Combustion Engine. Máme na to něco, nemáme na to téměř nic. Machine Chassis, Fluid Tank, si můžeme ukraftit, samotný fluid tank je taky docela zajímavá věc, která umí skladovat kapaliny, umí s nima různě pracovat, umí je sama vypuzovat nebo vcucávat, je to prostě podobný blok jako kapacitor banka z Ender.io, že se tam můžete naklikávat vstupy, výstupy, plus nějaký ještě to má i, že to může likvidovat tu kapalinu, tuším. Takže docela dobrý věci, ale těm se asi teď věnovat nebudeme. Basic gear si asi taky namnožím, já vždycky stejně zapomenu, že je namnožený a pak si ho stejně ukraftím, ale to je jedno. Potřebuju dva. A pistona tam máme, jo, nemáme ještě ten machine chassis, tak já se mrknu. Machine chassis tady máme, šup, a já bych si mohl možná vytáhnout celý stack, vejde se to do toho MIčka, ještě zatím jo. Tak, combustion, generator, přes shifta máme tedy hint, že pálí tekutá paliva a generuje to power nebo proud. Potřebuje to chladivo, například vodu a výstup záleží na tom palivu.
Takže já nevím, jestli ten quest tady něco píše, tady produkuje power z gazolinu, fuelu and water jako coolantu. Takže prostě jakýkoliv palivo, nebo nevím jestli jakýkoliv, já si to jenom tady takhle plácnu. Do jednoho přivedete to palivo, to už teda musíte mít nějaký zdroj toho paliva, třeba kdybyste se chtěli držet toho jednoho modu Ender IO, tak tady je, nevím, jestli jsem teď někde craftil pro quest, je tady přístroj, a nějak nám to fouká, je tady přístroj The Vod, myslím, že to je ono, kde dáváte zase třeba ten cukr a něco a právě se z toho dělají různé kapaliny nebo různé další, jak bych to řekl, kapaliny pro spotřebu. Jedna z nich by myslím měl být ten rocket fuel, je pak přes něco jiného, firewater, ale dá se přes tohle, přes ty bloky vyprodukovat právě něco, co potřebujete dát sem. Sem dáte chladivo a ono to produkuje RFK. Takže generátor, combustion generator, myslím, že i podobný combustion generator, jestli jsem ho už nevykopl, byl někde to, někde tadyhle, ale už nevím, kde to byla ta turbína, multiblock komponent, stirling, ne, tak asi ne, to si asi pletu s něčím. Tak prostě tak, nebudeme to rozebírat, pokud opět by někdo měl zájem o to vidět, jak to pracuje, tak buď to jsem to dělal, určitě jsem to dělal tedy v předchozím nebo v minulém modpacku, co mám ještě tedy rozehraný, Infinity Evolve, a nebo bych se k tomu třeba v nějakém příštím dílu vrátil, pokud by byl zájem, takže klidně si napište, ono to nemá emíčko, tak já si to ne, nebo takhle nemá to EMCčko, tak si to hodím do emíčka. Questík si odevzdám a zrovna se podívám i do těch bedínek, třeba tam bude něco super, já už jsem tu jedno otevřel, anebo se mi vyhodil, no, asi se mi otevřel, a nebo se mi vyhodil, tak tady máme, jo, otevřel, tam byly ty srdíčkový bloky vlastně, essence bricky, jasně, to už jsme s tím jsme taky setkali, je to z magical cropsů, nepotřebuju. Tak, dále tady se nám otevřel open the floodgates. Potřebujeme 3. Can place fluid down, however, don't use the many of the ones or you bla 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 will suffer from memory leaks. Jo, takhle. Floodgate, je to dobrý blok. Je to fajný blok. Flood je z módu BC Factory. Já mám pocit, že je tady ještě pak jeden blok, který je tedy, já si teď nebudu, nespomenu si, jak se jmenuje, je to vlastně opak, nebo je to, no, v podstatě opak pumpy, tohle se většinou používá, nebo já jsem se s tím, alespoň já jsem se s tím poprvé setkal, když jsem kdysi začínal s, jasně, já to kolečko prostě nedám dohromady, Iron Gear, Iron Ring, co tam ještě máš, tohle chci, tak. Já jsem se s tím kdysi setkal, když jsem začínal s Big Reaktory, teď mě napadá, jestli to vůbec je Big Reaktor. Jo, ono to po nás chce vlastně třikrát, že? Přeskoč mi tam, ne, tebe nechci. Já chci, tebe si volím, 1, 2, tanky, 1, 2 a floodgatey. Asi ho nebudeme testovat, jenom si řekneme, co to umí. Já jsem se s tím poprvé teda setkal, když jsem řešil Big Reaktor. Je tady Big Reaktor, tak se k tomu taky dostaneme. Tam pak vlastně postavíte Big Reaktor v určité fázi a potřebujete tam dostat nějaké chladivo, to znamená spoustu kapalinových bloků, které, než jsem znal tenhle blok, tak tam musíte ode dna začít pokládat kyblíkem ty bloky. A je to taková pakárna, když ten reaktor máte dost veliký. A tady ten floodgate právě umí to, že ho položíte, on nemá žádný interface. Tuším, že potřebuje akorát napájení a nevím, jestli redstoneový signál, to se pak vyzkouší. A určitě potřebuje zdroj nějaký kapaliny, takže tam dáte nějaký tank, právě nějaký barel s něčím, co chcete napumpovat pod to. To znamená, když vy si uděláte, dejme tomu, takovouhle nádrž, a teď byste tam chtěli napumpovat věci, tak ten flood tank musí být tedy, a já teď nevím, jestli on pumpuje jenom pod sebe, co on tam píše, autor. Place fluid down, jo, dolů, takže pod sebe. Takže by byl tady v té úrovni, sem bychom přidali tedy nějakou vodu nebo něco, já se jenom mrknu,
Tadyhle možná teda mám nějakou kapalinu, kolik tam toho je. Je tam toho 34 tisíc, tak já si to půjčím. Půjčím si i... Já teď nevím, zase to je ten... Jasně, to je ten tank, který nevím přesně, jak funguje. Tam se nějak vrenčovalo, že jo, nebo tak něco. A. Jo, to bude zase souboj s těmi tanky, který neznám. No, možná, že bude zapnutý, nevím, zkusíme ještě tedy vytáhnout ze systému Vibrant, mám tam nabitý Vibrant, nemám tam nabitý Vibrant, tak si jeden nabiju, tady jsem si předkrafťoval, protože já jsem si tam připravoval v další buňce zase napájení, abych, až pak to budu potřebovat, tak abych ho měl. Takže napájení máme, já jenom řeknu, aby to napájení zkusil rvát sem, to teda nefunguje, ještě zkusíme s páčkou. Jo, tam vlastně musel být to, já nemám zase v systému páčku, no to jsem celý já. Já si vezmu těch páček víc. Ano, a nic se neděje, dle očekávání, ale to nevá, já už si tak nějak vzpomínám, že tady ty basic fluid tanky se s nimi pracovalo přes mechanismový nějaký wrench, akorát ho zase budu dlouho hledat, že... Br... No, Magnetic Craft. To není on. Mechanism... Jo, ten konfigurátor. Jo, to je ono. A teď se to nějak rozsvítilo. A ono se nic neděje. Neděje se nic z nějakého důvodu. Možná z toho důvodu, že to neumí s tím hletím. A nebo to neumí to tektonický Pyroteum. Tak já ještě vyzkouším. Určitě tady někde budu mít XP. Dejme tomu ten energizovaný. A ten by letěl nahoru, že jo? Wow, tak ono nám hřemí i tady. Zkusíme to s těmi XP. A jestli ani to nefunguje. Jo, je, je. Jasně, tak ono to chtělo redstone, haha. Teď se mi tam vylilo tohleto, takže já jsem tam, asi ten redstone tam být teda v tom případě nemusí, ono to je defaultně zapnutý. Redstone tam tedy dáte jenom, pokud by se to chtěli zastavit, jo. Jo, takže, je, toho jsem se obával. Oh, pryč. A máme tady to, takže přátelé, pumpuje to i vedle sebe, to pro ty z vás, co by to nevěděli, já si to asi tady, já nevím, jak moc je to cená tekutina, ale když už ji mám, tak si vezmeme kyblíček, takže já jsem to možná i věděl, já nevím, pokud jsem to věděl, tak už to nevím, takže myslet na to, že ono to umí pumpovat bloky i na svoji úroveň, to znamená, vyplatí se to, tady ještě jeden zdrojový, tady a to je všechno. Takže musíte teda utopit pod tu úroveň, ono to zaplní i ty bloky kolem sebe a takhle to prostě naplní tu díru nebo ten prostor, jednak teda kolem sebe a pod sebou, tady nad sebe už ne, takže čistě teoreticky, když bych si to udělal dobře, tak takhle, když bych to tady zaplácal, tak by to vlastně naplnilo, můžeme si to teda ještě vyzkoušet, když už jsme v tom. Konfigurátor se shiftem. Je, tak zase ne, tak přátelé, ještě jinak. Ono to umí teda i to, jo. Ono to umí rozlívat i do rohů. To jsem zase zjistil nějakou věc. Lexon jede. Ale do těch rohů by snad nemělo. Půjčte mě ještě to, nějaký blok. A tak asi jo, evidentně, no, ne, že nemělo, když to tam rozlévá, ale teďko tedy... Teďko tedy snad už konečně... Se nic nestane, protože už si to myslí, že je tady taky zdrojový. Když to takhle odeberu... Proč ty zase nepumpuješ, člověče? Energii máš? Zajímavý, já jsem to vypnul.
Ne. Jo, teď jo. Kam to mizí? Ono to padá asi dolů. Jo. Takže takhle, chce to tedy ohraničit a ten vnitřní prostor to vyplňuje. A výhoda tohohle bloku je, že by to mělo umět pumpovat, já si to pak za kamerou odsud zase vykyblíčku zpátky, že by to mělo pumpovat od spodních úrovní nahoru. Nebo i kdyby ne, tak ono tam prostě ty bloky položí, stečou dolů, ono je to doplní. Takže takhle to chce mít zapojeno nebo položeno, pokud byste chtěli pak kapalinu do tohohle bloku, tak to musíte vykopnout a hol ten poslední kyblíček tam vložit ručně. Takže tohle je Floodgate, máme tedy Floodgate, který všechny určitě zajímal. Ale já říkám, určitě, když někde jinde, tak u Big Reaktoru oceníte tuhle tu funkci, protože tam pak jinak kyblíčkujete poměrně hodně dlouho. Než vykyblíčkujete to, co chcete. Floodgatey, má to MCčko, hodíme to tam. Tohle si vezmu sem, konfigurátor si hodím zase tam. Máme tady čtvrtsrdíčko nechci. A jeden z dalších questů, ještě máme chvíli čas, tak se jdeme podívat na Iron Drum. To by mělo být v rychlosti, protože s tím už jsme pracovali, nebudu se kolem toho rozkecávat. Je to tedy Cauldron, železný platy 2, pokud není změněn recept, a máte tedy drum, což je vlastně nádrž na kapaliny, jako je tady ten tank, akorát je to prostě takovýhle, má to kapacitu 256 kybliků, podle typu kapaliny, kterou tam dáte, tak on se zabarví, tady vidíte v nejku už nějaký, co tam všechno jde, jde tam toho poměrně dost. Pak je tady ještě verze Bedrock drum, což je recept, je trošku složitější z Bedrockia, a tam ten už pojme 65 536 kyblíků, takže trošičku víc než ten základní. Ale za pár železa vlastně do začátku hry máte soudek, který má 256 kyblíků, což je fajn. Třeba tady ty vytuněný mechanismácký mají taky dobrý množství nebo dobrou kapacitu, ale když tam ten mod není a je tam tady to extra utility, tak tohle je ideální věc do začátku hraní. Tak, máme soudek, který má EMC, šup tam s ním. Complete, jo, můžeme si claimnout odměnu. Pak tady máme Magical Woods, to už je dřevo, který jsem tu craftil jednak na Tinker's Construct nástroje, druhák na enchantování, v podstatě je to tamhle to dřevo. Můžeme se mrknout, už jsme si ukazovali, jak se craftí, tam to chtělo po nás 30, pravděpodobně to chce, co píšu, Magical, pravděpodobně to bude chtít, abych ho ukraftil. Tak, zlato, knihovny a enchantované knížky. Já tam nemám knihovny, já tam nemám zlato. Toto. Mám tam zlato, jsem tam asi blbě kliknul. Knihovny si vytáhneme. Jo, vytáhnu rovnou celý stack. Tady si můžu půjčit enchantované knížky, co jsem si tady vytahal. Mám tady sharpness 3, třeba sharpness 2. Reaper si tam určitě nechám, XP boost možná taky, Bane of Apotrop nepotřebuju. Tak to jsou čtyři knížky, můžeme zkusit ještě, já nevím, looting jedničku. A teďko, když to tam poskládáme, proč to tam nejde vložit? Tak mě to aspoň naznač, hele ono toto. Ono mě to zlobí, no tak hold růčo no. Protože knihovny mám, protože zlato mám, ale neumí to tam vyskládat. Asi to má problém s těmi, teď jsem koukal, jak to tam je, jo. Protože to má problém asi s těmi enchantovanými knížkami. Tak, knížky. Záleží, jaké enchanty tam dáte, respektive ne jaké enchanty, ale jakou sílu těch enchantů. Když tam dám teda tady ty čtyři knížky, tak mi to nabízí 9 těch dřívek, těch Magical Woodů. Když bych tam třeba vyměnil Bane of Apotrop 4 za Looting 1, což je slabší enchant, tak už mi to dává jenom 7. Takže čím silnější enchant, tím víc knížek. Já bych to možná, a jo, tak tohle si vezmeme. Knockback, já jsem měl nějaký enchanty to, hele XP boost by se mi možná mohl hodit. Jo, podívejme, já jsem měl enchanty i v tom, tak já se vytahám, ať mi nezabírají místo. A pokud nemáte enchantovanou knížku, nechce se vám to nějak řešit enchantováním ve stolečku a tak dále, tak už jsem taky kolikrát říkal, je tady vlastně jednoduchý recept. Přes, opět přes co to je?
A to je přímo vanilácká verze, a myslím, že ne, a možná, že jo. Přes Emeraldy a knížku dostanete Flimflam, já si vezmu zrovna 4, takže pokud máte dost Emeraldů, vyplatí se vám takhle udělat si 4 Flimflam 4. A ty, když tam poskládáte, a zase teď nevím, jestli to tam dávám dobře, určitě ne, to bylo určitě takhle, tak z toho budete mít těch knížek taky habakuk. Tak knihovničku, 30, rovnou 30, jo, tak ono to je asi tak i myšleno. Takže Flimflam 4, za pár emeraldů dostanete 30 Magical Woods. Tyhle enchanty si fláknu sem a odevzdáme si questíček. Bedrockium, asi jo, ještě ho stihneme, bude to malinko delší díl, ale na druhou stranu je to vlastně Bedrockium, když jsme tam řešili ten Bedrock Drum, tak proč se nepovědít něco i o tom Bedrockium. Tohle si tam vyhážu. Bedrockium má trošku složitější recept, já už jsem tam myslím k něčemu kraftil, asi půjdu k tomuhle stolečku teďko. A ještě se mrknu, kolik to po mně chtělo toho Bedrockia. 4 Bedrockium ingoty a zrovna ten Bedrockium drum, o kterém jsem mluvil. OK. Takže Bedrockium ingot, který zase samozřejmě nevidím, bude až někde vzadu. Tady se kraftí z diamantového bloku, z 3x kompresovaného cobblestoneu a ze 4x kompresovaného cobblestoneu. Já mám takový pocit, že už jsem z toho. No určitě jsem to kraftil a mám pocit, že jsem si to i obtiskl, jo. Takže já si můžu tady za 5 milionů vytáhnout zrovna i tady ty věci. Wow, zase jsme vyvalili oči, protože jsme těžký, tak já nevím, 9 by mi jich mělo stačit. Budeme se šourat ke stolečku. Takže chtěl to po nás Bedrockium drum, který se dělá z kaldronu obyčejného a z zlatý desky, takže ne ze železný jako tam ten drum, ale ze zlatý, je to o něco cenější a nejcennější nebo nejhůře získatelný je tady ten Bedrockium ingot. Takže máte Bedrockium drum, ještě mi zbyly ingoty, měl bych mít i splněný questík, jasně. A v podstatě tady máme ten sud, který pojme těch 65 536 000 milibakitů, což znamená, že to je 65 536 českých blíčků. Takže funguje to jako tamten drum, není tam žádný rozdíl v používání, akorát má větší kapacitu. Já si ho asi rovnou obtisknu sem, proč ne, to Bedrockium tam hodím taky, hned se nám ulevilo. Otevřeme si truhlíka, máme tam Golden Apple, který hodím asi do toho. No a tady ty dvě věci si necháme na příště. Tak jo, to necháme na příště, protože to jsou dvě nové dimenze, které bych si chtěl, nebo tu jednu bych si chtěl trošičku projít a už by to bylo na déle. Takže příště se tam mrkneme, podíváme se možná i na další sadu questíků, uvidíme, co nás bude čekat, uvidíme, na co bude čas. Takže přátelé, díky za pozornost, mějte se moc pěkně a u dalšího dílu zase naschle. Huh.